já samozřejmě nejsem naivní a vím, že ženských primářek není mnoho, ale my jsme tady ve výjimečné situaci. Cigány sterilizujeme laparoskopicky. Netva ich rezať. Majú to mašlička. Dokola, to samý. Veď máme pekný život. Chceš sa zahrať? To si musíš zkusit. Ako sa voláš? Som tu nová, ja ti neviem pomôcť. Ale však cigánka to dali hneď. Najkrajší kluk v šírom světě. S mužem si už delší dobu nerozumím. Chci se rozvíst. Ušla mi jedna matka a ja vôbec neviem, čo mám spraviť. Čo máme spraviť, aby sme mali lepšie číslo? Přijďte jim peníze. Já tomu vůbec nerozumím.